To nebude stranu. Se perou, viď, od to. Je, hele, jak ji prohnala. To jsou kačeři, ty barevný. To jsou kluci a ty hnědý, to jsou holky. Hele, tak jí dej, ty co vylezla, tak dej kousek. On jí to vždycky někdo ukradne, jak jí to dej na travičku, tak. Dej to z ruky, ona půjde až k tobě, Soni. Hele, natáhni takhle ručičko, ona půjde až k tobě. Dej ještě, ona tam čeká. Nechtěla, no. To máme udělat.